17. úvazem je smyčka na bok. My si uděláme variantu se zpevněním. Tak, vezmeme si šátek, vážu s šátkem značky Vatanai v délce 4,5 metru. Tak, vezmeme si šátek ve středu a podélně si jej složíme na polovinu. Tuto část vedeme za rameno, takže oba dva lemy máme u svého krku. Vzadu si nahmátneme ten horní lem, kapsu roztáhneme, vedeme pod paží, položíme přes svislý popruh a ten svislý přeložíme nahoru. Takže nám vznikne už přeložení smyčky. Tak. A teď si vytvoříme kapsu na dítko. Takže stáhneme se zadu a odměříme si vzdálenost k naší tyči. Ten zadní popruh si zajistíme mezi kolena. Tak. Myčku si pěkně umístíme na ramenu. Na ramene. Je. Vezmeme si dítko. Pojď. Aneško. Pojď. Tak dítko si dáme na rameno. Vezmeme nožičky. Druhou. Vytáhneme kapsu a spodní lem si založíme u prdelku dítka. Tak, tuminko v kapse pěkně zachováme a to, co máme zde vzadu, schraňujeme dopředu, protože zde budeme dotahovat směrem do boku. Vezmeme si spodní a horní len. Vezmeme a štětře. Vyhákneme ten zadní popruh. No. Tak. Zbíráme, zajistíme zadu a si ručenku s kolenem. Tak, táhneme. A zase. Založíme. Zbíráme kolínko a vzadu zauzlujeme. Zpevnění. Tak.